Prázdniny rychle utekly a s jejich koncem skončila i předčasně ukončená letní hra. Díky všem, kteří jste se dívali a nastal čas vylosovat šťastlivce, kterým přijde domů dárek od pirátů nebo kouzelníků. Vydržte určitě až do konce videa, protože kromě možné výhry se také dozvíte o tom, kdy a jak rozdáváme zbylé dárky. Všechny výherce také prosíme, aby se nám ozvali na perla@perlavlavy.cz, abychom se domluvili na poslání výhry. Ta velká krabice je pro Rona. Velká krabice pro tebe? A Fred? George? Už se ale vrhneme do losování. Na začátku trošku přeskočíme pořadí, protože se nám neozvala výherkyně bradavického boxu, který věnoval do soutěže Albatros. Je tu proto nové losování, kde se tentokrát výhercem stává Lukáš Vojtěch. Gratulujeme a přesuneme se na ostatní výhry. 6. července se ve videu o Tiché Máří objevilo slovo Armando a hru Lego Piráti z Karibiku si díky němu bude moct zahrát Cactus 36. Hned o den později pak byla možnost vyhrát ve videu o zamítnutých teoriích přívěšek s relikviemi smrti. Z něho se může radovat Damian Salaba. Třetí den v řadě pak přinesl další přívěšek s bezovou hůlkou, kamenem vzkříšení a neviditelným pláštěm. Jeho výhercem je tentokrát Štěpánka Hradílková. Další výhrou bylo astécké zlato, které získal Vojta Ano. Třetí přívěšek s relikviemi smrti zase bude patřit Radovanu Dujkovi. Video o námořnících, kteří se stali piráty, pak skrývalo slovo, které pravděpodobně udělá piráta i z jednoho z vás. Pirátská vlajka bohužel bez černé perly totiž čeká na Ivetu Janatovou. Prokletí pak možná čeká na dalšího nového majitele prokletého astéckého zlata, kterým je Štefan Bajan. Další přívěšek s relikviemi smrti zase získal Dominik Kozmály. Poslední astécká mince tohoto videa dopluje až k pirátovi Dart Rapid. A na poslední přívěšek s relikviemi smrti se může těšit Katarína Petrová. Děkujeme všem za účast giveaway a prosíme výherce, aby se nám nejpozději do týdne od vydání videa ozvali na e-mail perla@perlavlahvi.cz. Pokud jste ale nevyhráli, tak se nemusíte bát, protože z letní hry nám zbyla spousta dárků, které musíme rozdat. Během podzimu tak můžete v některých videích narazit na příležitost, díky které i za vámi může připlout nebo přiletět sový poštou vaše výhra. Nezapomeňte proto na odběr, podělte se v komentářích o to, jaké bylo vaše léto a budeme se těšit u některého z dalších videí.